To je tahle ta mapa, na to už jsem dlouho nebyl. Jsem vás spálil. No, tam jsem nás zrovna nebyl. Asi. Nebyl. Kuda. Bych tě upálil. Jo. Za koho jsi? Červený. Klasa. No, já už jste půl lol. Je to hodilo k vám. Jo, tak dobrý. Já jsem Pyro. Já taky. Ten je například. Proč je takový to, jak je tam na těch okrajích, takový to bílý. Bílá bělejší a rěd čistější. No, ty pičo, ty dropaj backflip. No, tam je Matouz M. Se sniperkou. No, mně se tam to bílý vážně nelíbí, nejde to nějak se odstranit. Kde bílá? Prostě já když hraju, tak mám prostě na okrajích takovou bílou. Jeden tím serverem, protože předtím jsem to neměl. To jim se mám. Au, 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 tam nechoďte. LOL! Ale dostal jsem to. Tady to nějak obejde. To najde tam okrojit. Jak dovolal doktora? To je naše. Jo, no, guten Tag, co to mi. To jsi ty? Jo, znič ty bomb. No to ne, na ty tak důležitou. Ty bo. Shit. Jo, ty pičo. Bacha jsem trénal. Bomby, bomby, bomby. Čekaj, jak je vyleč. Však ty můžeš zničit. Normálně do nich polamenujeme tam. Já, polamenujeme. A můžeš je aj odfouknout, pravím normálně. Ty bo, je to dobrý. To jsem nevěděl. Máš. Teď si takhle počkám. Na to svý. Ty vole. Teď se vůbec na co hra? Co? Teď se deathmatch nebo na co? Ovládnout body. Jo, vidím. Já většinu nebyl, ty. Kde jsi? Já jsem jako v té budově pejctý, jak tam jsou takový ty netaktický ok. Slyším ten telefon. Já mám jeden život. Jde na píču. Kde jsi? Mrtvej. Jo, ajs. To bolelo. Ono mě otvo... Mě zapl prakticky spojenec. Jejich Pyro odfouknul do mě našu raketu. Já, Herman. Sivo, Serman, to je na hovno.
Reggie, ti zio, è vero. Ma se non si spara. Senti voi, ok. Ok. Ok, ho. Ja si mram pouchem pořezávám lidi. Ty víš, já si ho trochu nabiju čas. No, mi to dá speed, když mám ten. Je. Prostě když si dám neviditelnost, tak mi to dá speed, to je lipový. Bacha, fuck. Lodě, léčím tě, řeží no. To nejsem já. Počkej, mám tady hodinky. Tady jsem se rozhodl, mám nějaký bug tady. Já mám prostě hodinky a nejsem neviditelný. Ne, já jsem chtěl aktivovat charge, já jsem taky... Já jsem debil. Takže může stát jenom mě prostě. To je takové to moje. Počkat, ale to... Píča fix. To mě si uspáje líbí, jak má takový ten plamen. Ta opam, revolver. Getrek. Tak piče. Stop. Paja. A na ven. Žežil jsem. Ano. A jsme proti sobě. Že? Ale že jste proti sobě. Jo. Ty vole. Jsem dostal nějakou libovou věc. Na medika. Jestli teď nějak rychle nabíjí charge. Nevadí. Jo, to je připravený kolo. Já ten jsem server mám bugnutý. Já prostě dávám neviditelnost, víš co? Mám tam ty hodinky, jo. A prostě nejsem neviditelný. Už tady tancujem, bocama. Die all. No se mi to aktivovalo, když do mě někdo střelil. Počkej, to musíme ještě prozkoumat. Já. Und. Time has been added.
Ježiš. Fuj, jsem se ti lehl, ty jsi chtěl zabít. Jo. My jsme proti sebe? Jo. No. Jako bych ti to neříkl. Není. To není náš. Po mě posar. Cože? Já si myslím, že tam je ještě jeden bot. Mission begins in 60 seconds. Ah, ty. Wake up out of your head, wanker. No, tady není ten. Tak se vybavíme. Zase zkusím warpage, já si připojit, protože to mám nějaký bugnutý. Mission begins in 30 seconds. Já mám jedna snipera takovou svou čepičku. Tak, přečet si. Tak. Mission begins in 10 seconds. A tohle je to za mapu? 3, 2, 1. Aha, no to je ta pro... Jaku. Je smrt. Jo, víš, že to je sněl štěstí velké. Možná. Že? Když mi to obsadil, jo? Jo, já mám tam takové to na zádech. Čo? Ty si furt spáhaj? Máhaj. Můžeš se k nám připojit, jestli chceš. Já nevím, jestli chci, ale tak koukej. Jsou vás. Okay. Jako měli stihnout za 13 minut dobu. Daj her. Uuu, ty se zasloužil. Ježiši! Já zapomněl na ty sentriny. Mám tam 3 sentriny, nechceš se o to postarat? A já to zaspávat neumím.
Nějak bavím se seru. Prostě já mám neviditelnost, víš co? Mám tam ty hodinky, jako už se odpočítávají a nejsem neviditelný. Tak jak pak dohrajeme tady na tom serveru, tak můžeme zkusit tam to, jestli na něm bude už místo. Mhm. Zapte toho žida! Jo, no ty normálně. Jop. Hore, nice. Na. A teď už přijáka. Jo, máme asi. Tak se mi server. No jo. Neskusíme pro mě, že jen kompetitivní. Cože? Neskusíme pro kompetitivní. Kompetitivní. No, jako proti těm robotům. Jo, jo. Můžeme potom. Piče. A tohle to musíme dobít, ale nevím, jak. Jak mě ho vidět? O, čau. OK, no, tak jsem si ho měl vypnul nahrávání, bohužel. Měl tady nezvaného hosta. Jo, no, nikdo nám psal... Jo. Jsme spolu, OK. Co, nejdem na ten kopec? Kouš? Že? Tak jo, můžem. Mě to jenom, jak chceš ty? Počkej, já se chci zatancovat ještě. OK. Kde? Na vrchu. Už to slyším. Jdeme za mnou. Nevidím. Je tady. Kurva, dance party. Tak tam máme na zádech ten plyn, ty vole. Jdeme, zkusíme, jestli nás nezabijou, pojď tancovat za mnou. Já počkám na tebe. Jde. Židi to jsou.